pička je prolke i to razne da vidim. Tak se zdravím vás tým crossfitáků, já jsem Vašek Mráz. Já jsem David Hajek. Vlastně spolu dohromady trénujeme už zhruba půl roku. Připravujeme se na naše crossfitové závody, kdy se snažíme dostat mezi elitní závodníky. Trénujeme crossfit už 20 let. Ne, osobně já crossfitu se věnuju teprve rok a půl, ale dřív jsem cvičil fitko, klasický. Přesně tak, taky jsem začínal v klasickém fitku, což mě nějak přestalo bavit a tři čtvrtě roku se věnuju crossfitu a úplně mě to vzalo. A rozumě to baví. Já jsem taky myslel, když jsem cvičil fitko, že dřu na 100%, ale až crossfit mi ukázal, co je pořádná dřina. Přesně tak. Takže se budeme těšit na náš plánovaný battle a myslím si, že jim to ukážem. Bude to pecka. Čau. Ahoj, jmenuji se Robert Humpal, stojím za projektem Supertrener.cz. Určitě mě znáte z toho našeho projektu, kde se stavujeme jedinečné tréninky a celkově motivujeme lidi ke cvičení. Momentálně se připravuju teda na battle proti crossfitákům. Tomu jsem samozřejmě trošku přizpůsobil trénink, víc opakování, ale jedu i tu silovku, abych udržel tu sílu. Zároveň do toho keto dietu, takže jsem opravdu vyštěvený úplně na prach. A v mém věku už to není žádná procházka růžovou zahradou, je to fakt výzva od mladíků. Ale musíme se s ní nějak poprat, takže uvidíme. Celkově to, já už cvičím nějakých 20 let s přestávkama. Nikdy jsem nechtěl být kulturista nebo něco specifického, ale vždycky jsem prostě chtěl vypadat jako chlap a mít cílu a mít nějaký zdravý procento tuku a tomu přizpůsobu ten trénink a celkově ten životní styl. Takže ahoj, já se jmenuji Aleš Wagner. Momentálně se připravuju s Robertem na battle s Vencou Mrázu. Věnuji se kulturistice už zhruba přes 20 let. Momentálně jsem na začátku přípravy a čekají mě podzimní soutěže. Takže zdravím všechny a uvidíme se na battle. Tak halo, pane Mráz, jste tam, dávejte pozor. Takhle se dělají chyby. Dál to takhle ty vyjebaný angličáky. Máte to s klikem i s dřepem. My to musíme kurva procítit. Tak ahoj. Moc se těšíme na plánovaný battle tady s crossfitákama. Každopádně děkujeme ještě shopu kulturistika.com a promin.cz, protože připravili nějaký balíček doplňku pro vítěze, což je aspoň trošku motivace do toho battle. Přesně tak, těšíme se na battle a vy se nechte překvapit, jak to dopadne. Myslím si, že my totální crossfitáci tyhle ty dvě hory dáme, ale nechto se překvapit. Já už jsem se podělal předem. To je to náročné. Tak jo, sledujte nás určitě a mějte se. Čávec. Ahoj. Ahoj.